na těch autech, reakce a barvy americké vlajky, je to 6 válec, motor 7 litrů, motor Mercedes, výkon 380 koní, váha 5 tun. Vedle mě v černé barvě náš Blackstone, to je taky 6 válec, obsah motoru je ale 11 litrů, motor MAN, výkon 380 koní, váha 7 tun. Když se představíte, tak každý jedno kolo váží více 250 kg, takže jenom tak to je to více, 1 tuna. Jdeme na teplatu. Ne, to pořádku. No, no to bude.